Ucine, ej, on nekoma. Vrátám, stačej. Přijde tě, jo, přijde tě. Já viděl derby, ale já jsem se tam přišel. Na ale hraju třetí třídu. Víš jo, tam je ještě jeden, hodil tam taky, tam je ještě vzadu. Levá, levá! No, kde jsme? Řekni, že díky tobě jsem mě tam nechal. No, že jsem to povolil, je to. Hele, menší lež nikdy neuškodí, jo? A nebo nic neříkej, jak chce. Jsou u sebe, viď? Čtyři u sebe, viď? Vždy hráče, sama, sama! Můžeme! Vlado, do Fouzo, do Fouzo. Nemá!
Za tebou je. Už je. Hej, Láďo! Hlavu nahoru! No, je to. Patrné. Ty vole! To byl faul, ty vole, jak ho trefil. No jasně, když on lavičkovává, on ho trefil. Ne. Ale jako on odhlavičkoval a pak ho dojel. Faul to byl, ty vole. Láďo, doraž ho! Láďo, začni hrát. A hraj nahoru. Hraj hned. Kubo. Jsi rychlejší. Lukáš! Strašný, ty vole, co předvádějí dneska? Ale skočte tam někdo pro ten balón, hoši. Já tam nemůžu jít. Asi, já pořádnej centr, jo?
Dík. Láďo, odskoč si ještě. No tak vydrž, tak hraj, a co je? Dádo, pojď, střídáme, Dádo, pojď, střídáme. Dáda do útoku, Mati, doprostřed zálohy, Martine, na stopera. Musíte hrát spolu, uprostřed. Vy jste daleko! Hraj, Láďo! Davide, Láďo, hraj! Levá! Co je? Ty vole, co si děláte prdel, když je 16. minuta? Nebo 18. Si snad děláte srandu ze mě? Jsi měl dobrý jubile. Balone, ven balone tady. Kde jsou? Skočte tam někdo, kuci, pro ten balón. Jo. A ty teda, nebo... Tady nám hodí. Pojď nám. Dávaj,
Ty vole, to já nevím, co s tím, ty vole, to je... Vy jste, ty vole, jak zvadlí dneska? Já můžu utrénit. Já taky. To jo. Už nám to nakupujeme ty dresy. Ale, tak ty se to dělali, že? To nám jenom ten... Sám! A pojď nahoru, zrychlej! A teď! Ty vole! Láďo? Láďo? Co je? Cože? No, počkej, ne, Ben... Co? Kdo? Bendič. Jdeš do obrany, jo? Do levý. Já nevím. 42 bylo u červené, nevím. Máme červené, Tibore. Máme červené. Ale to je všichni. To není možný, co blbnete? Necháváte je hrát do plné, nebo jenom do obrany? Záloha se nejde. Začněte běhat v té záloze. To se probrá do oči. Tam prohráli 5-1, ale nemělí na to. Tam byla ještě jedna situace. První minuta. Od nich hráčů mi řekne ty vole. Pojďte naskočit, Roši. Chceš taky napít, mám ti skočit pro vodu. Ne, děkuji, já tam mám vyšší. Už je říjen vlastně. Takže pánové, připravíme se. Červené z toho jenom. Pojď, zlepšíme tu rozehrávku. A kdy to bylo? Pojď, já, chtěj balón! Chtěj balón! Offside. Byl jsi tam, Dádo! Jsem toho dva. Vytříhali. Já vidím samý pivo z té Plzně, vidím tu zelenou tady. A už vidím Plzeň, ale kuželka druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Co má Plzeň? Toč! Pojď nahoru, Bendič, pojď nahoru! Do strany, tak, posuň, a chtěj balón, neutíkej mu. Posouvej, Martine! Nech se vidím tě! Ale... Tak jak můj dělal si tě prakuká, jedna, druhá, třetí, hovno. Jo a Věšo, prosím tě, můžeš tam skočit k těm rybářům pro ten balón? Normálně, mají ho ve člunu. Tam jsou dva čluny na tom. Pojď, fauly. Máme, pojď. Co? Jo, Věšo tam šel pro balón. Halo, zveš to mě zažvi. Ty vole. S Gomanem! Já nevím. No a? Jo.
No. Počkej, kde je? Já jsem to s mobilem. Vidím. Ty ty nákupy lepší. Pojď Lajna! Pojď Lajna! Zakončený. Přijde dáš. Já nestíhám, vole, všechno snad. Čel jsem pro balón, vole, ještě hrálo. Nic ti říkám. Tak tam i to. Hej! Reaguj! Hej! Ale! Nic, pojď! Zvednu mandle. Andy! Andy! Nejdeš v útoku! Pojď tady pravá! Hej tam, hej tam. A fuj, ale fuj, to tlačí, tyho, ale nezdá se. Fuj, ale zdá se. No, jsou to tlačí. Hele, no. No, ale podívejte, kde máme. No, na tom bych měl. Tady dáme velký vápě odražený, bude volnej, jo? Kubo. No. Mám jít? Vole, vy jste se, jak já nevím. Kubo, ale to není na tebe, to je na tebe. Kubo, ale to není na tebe. Pojď! Nazdár, a je to tam. Pojď. Ještě. Maria, vole. Kde jsi tam ukopil? Viděl jsem to jenom pokecat s Jardou, až tady všichni jdem tam, a Sanda ho zvolí tam. Ty v těch lodích! Lodička! Čau, hoj! Na
zem to dej! Fakt, máš ten dvě? Hej, pojď mu do kombinace! Jo, dobře! Pojď a nezalizej, otoč se na hru! Najdi si svý! Andy! Dádo, víc doprostřed, jste u sebe. Víc tam. A do první koule, hoši, do první. A na zem, hraj. David. Ještě. Pojď tam, běž tam, Luky. Počkej! Pepo, odraženej! Jak to bylo? Sám! Loudič jde na palici! Je co? No to už je oni, to bylo snad píšel. Já mám ženu, to jsem ztratil. Já už tam chlastá ve zemi. Teď jsem nekoukal. Pojď. Chce dofouknout tenhle, dofoukni ho a hodil sem. Tady někde by měl být. Hej! Dovalem! Pes! Odskoč, medík, pokračuj! Ty vole, je tam. Dívej, jde mu sekeru! Ty vole. Dneska platíš v hospodě. Pojď. Dobře.
Ale tak tam někdo ale skočil na ty autíčka, prosím vás. Co na autíčka? Jo, kdo tam šel? Kdo tam ještě? Teďka, jo. No a potřebuji na příště Václavka, jo, od Baka. To řekni, ať třeba jako nechvastá. A hrajeme no, sobotu dopoledne příští den. Ať, tak ať se jde od... Ať se to řekne však. Jedeme si jedně! Si do první koule jdeme! To je ona, to je ona, to je ona. Pojď těmu na lajnu. Kopej, kopaný, kopaný. Druhá Pepa. Pepa hraje. Ty máš hrát, ty máme balo. Hraj, hraj. Pepa, toč to, toč to. Je tam Vláďa na druhé straně? Viděl jsi tam Vláďu? Ne, ne. Hraj mu, Andy! Mě vypadá, že vedle táty stojí. To je ona. Hej, malé Matěj! Nee, Rik je tam! Hej! Ale pojďte se pojď, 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 pojď! Joaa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 
Proč to zvedáte? Aj, škoda. Pojď! Počkej si ruky, ne, pojď. Ten prostředek chybí. Teď Josku! To je ona. Škoda. Pojď, dohrajo, dejme. Dohrajo. Jdej zase na vodu. Štěpáne, hlava se sebe. Já jsem teda čekala, že jsem tady pokojím, protože jsem nějaký se to vyhledala, tak já jsem se to pokojím. A teď jsem byla v hospodě, když jsem teda úplně pokojím.
Oni zůstali v roce 2009 v Palestině na mojí interiéry. Po dlouhé době něco takového. Ruky. Offside nebol. Bol offside. Nevidel sa. Mne sa zdá, že nie, preto sa pýtam, neviem. Nezdá sa mi. Houba, my tu do konca, jo? Tady jsou děti. I když chodí na děti jako lupíce, jako... Von. Dobrá, von. Pojď podrž, podrž. Ty... Vela. Štěpán, nedám. To je to samý. A to už bude konec. Spodné alebo horné tu? Ale
Ani na tréninku. Pojď nahoru, pojď nahoru! Jste zalezlý! Pojď. Bez fou. Dobře! Nic jiný po loptě. Dobře! Výborně. Dádo, musíš to jít zavřít, kdyby se rozeběhli. Jo, to už stalo. Už něco bylo. Pojď, roztáhni to, odskoč si! Dobrá. Hraj mu! Pojď mu! Pojď! Fuha. Hážeme, jo? Zůstaň na ní! Dádo! První koule! Co si nejsi? Máme. Cože? Jo, Proti! Ty vole, Kubo! Von. Pojď ven! Dobrá lopta, pojď. Ty vole. Pěkně. Andy, jsi rychlejší, jsi rychlejší! Tak bráně, tak si žijeme bráně. Pojď. Dobře, zakončeno.
lízej, otoč se! Sám, sám! Gumam, hej, gumam! A už ne, už ne! Aaaaaaj! Ty vole, ten Japončík dobře baví. Pojď, daj mu! Ua, škoda! Dobrá. Ne, kurva. To je lopta, pojď. Ještě. Ty vole. Ty kokos. Píče. Škola mám velice tam, no. Jezdil jsi na kole dneska. Tak, máme doma. No, tak šup na kole, jiná 10 minut, stopni si to. 10 minut je nezabije, ne? No, koukám na fotbal, konečně tady mám ty autíčka na to ovládání pro tebe. No, jsme se bavili o tom, ty benzínový spalovací. No, to je dříve, že to život na tím, že domluví. Dobrý, tak jdi na to kolo a pak mi zavolej, jo? Tak ještě mi zavolej, čau. Získaj, to je. Kombinuj! Pojď, posuň! Pojď, Ari! Vadí, dobrá, pojď! Súboj dobrý. Pojď. Aj. Rozumím ti. Dřej jedna fanům dobrýmu fotbalu. Bez favlu. Škoda zase. Thank you.
Chod s ním. O, ještě že tak. No. Jdu Vildo, pojď, hrajte dobře, pojďte ty vole. Dobrá lopta. Hraj. Go! Ty vole! Ještě! Jo! Pojď, otočím! Daj mu, už neskoro. Dobrá lopta. To je ono! Pojď! Jo, škoda! Výborná! To je nezávislá nabíjka, která má být jakýkoliv aparát. Jakýkoliv? Nejenom hodin. Ale já. Dobrý, že by měl být na kole teďka, je na kole. Já jsem to zvolal, kde? Čau. Pojď, stíhaš. To je ona. Pojď. Jakub, fajčak, tubo. Piči. Dobré. Je tvůj! Výborně, pojď! Jo, škoda! Daj mu, aj. Ťažko. Aj, nevádi, zakončené, dobre. No. Ty vole. Ach. Kepi. Пойдем,
Ještě zabojuj! To je ono. To je ono. Pojď! Jo! Vela sám. Pojď zpátky! Dobře, pojď! Ťahaj sám! Ťahaj, ještě ťahaj! Dobre, ukľudni. Pojď, piči, to neprejde ani jedna. Pozor chrbát! Druhá přenést, tak. Dara! Ty vole. Oho! To fakt bylo jako přijí. To je ono. Tak kdyby tam někdo běh tu hlavou, tak jde nemůže. Pojď. To je pravda. Dej to! Pojď. Dobrá lopta. Škoda. Nevadí, dobře! To je ono. Dobrá. Hej,
Bohu ještě. Ne. Vole. Vráceně. Adam. Ty vole. Dobrá, pojď! Ťahaj a už jde střed! Na čo dvíha? Je na nohej bale. Ty koko. Matej, musíš mi to ze záznamu. Je tam záznam, může nám to pustit, no. Na to velkou tabuli. Bez faulu tam. Bum. Ty vole, veľa ťaha. Sám! Pojď, hraj! Mohol sám tam. Bez faulu! Rozčili se, ty vole. A to pískáš! Schovej to, ti říkám! Dádo, pojď na chvíli ještě na něj. Dádo! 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 Jsi rozdával červený. Pozor tam! To je faul! To dokážeme dvou spálit! Kopičkej na obě dvě strany, ale já už ani nevím, kdy se bavíš, vole. Ty vole, krásně, brankára. Vonku! Pojď si rychle, pojď! Ruka! Pomoci mi! Jasně. Už to začíná, vole. Bakaláda, vole. To si spadnul, tak ti to pou. Dobré. Tady je to občerstvení. Jo. Oni ti tam nechopí.
Co bylo? Byl prostý, vy? Si zakopne o nohy a hnedka to přičte. A víš, že se to píská? Když si zakopne o nohy. Ale tak teď. Jako o svoje, jo? No. Já jsem si zakopne. Ale tak dvě desítky teďka. Teď ti dostal lapí, tak dvě desítky. Já mluvím s papežem, ten se z toho posadil, jak mi to řekl. No to 100%. A myslím, že já večer tak. Ale tak teď tam máš spadlout, jo? Jsem pískal. To byli tři malí kluci, ne? A byli tak ode mě, já nevím, ne to. Teď se nejdu na mě dne. Pískej to, dětku! A já jsem šel k němu a říkám, prosím tě, v kabině mám svobodu, to jak si bržky sebe. Kluči, s kým hráli? To je jedno. Hovorčovic jsem mal. 3 minuty jsem nastavoval a představ si ten brankač z té toušení kurva dávný položil, si ho nevšim, že nemá za sebou. A už máme zase červené teďka, Tibore, jo, teda, že máme pauzu. Nebo už je říje. Už zase říje, dobrý. Jeden bílá. Jdi přes bohu, že je zeleným, ty vole. Teď už je zase říje. Už je zase říje. Už je odveta. První kolo prohráli 2-1. Kuba, ty musíš být častěji. Je to sranda. No to je pravda. Ty byl fanouši. Ty byl, ale tam není. Kolikátá je? Alá, pravá! Poč to. Je o 4 minuty navíc, jo. To je nějaký divný. Dovej, on tam veľa už. Máme aspoň víc srandy. No, no, já jsem věděl. Ty ale se uklidili, už to posouvali, ty vole. No, tak jak jezdí, vole. Ochladilo se, ty vole, je to známo. No hele. Nevadí. Martine, vole, kurva, vole. Vystřídej ho. No, vystřídej ho, Martina, ale už se může. Up. Tady je mám. Já to pouštím, šéfe. Tak. 41 bojkové. Jdu ti záda. Vídejte si čas. Se musí ani jezdit. Ty vole, ty vole, ty vole. Ale vy to hrajete bez zajištění, ty vole. Ale bude to si. Hele, bude. Ty vole, fakt doběl. No, to si děláš to. To je nič, to je nič. Jaj! Lajna, hned! Ty vole, kouzel a koukej, jak jezdí, ty vole, dvě si dělá, jak jezdí. Pojď! Vláďa, vláďu bych neviděl, že bych koukal na fotbal. To je to živý, no. Tady to pálí. I tě červené. No, teďka bylo pozdravit. Tady teď si vem, kdybych ještě pil. No, tak mě to je, vole, rozhodčí. To je krát, kurva. Já si příště vemu tady. Vem si, já ti půjčím, já to mám. Doběhni tady. Já jdu tady. Teď jsem, ty vole, víš co, kdyby si šel občas. Ale jsi mimo hřiště. Jsi mimo hřiště. A ty Barovi to nemůžeme udělat, protože teďka budeme dělat mančasty dětský dny, vole, budeme dělat na... Já mi potřebujeme vyhrát, ne? A fandí zelený, my potřebujeme vyhrát, ale zelený do toho! Už to začne. Už fandí bílej, mám on teďka zelený, ty vám. To je strašně dlouhý název, jo, jo. Kluci, stačí jenom křičet. Já, mám to ne. Ale koukej, kolik jich tady mám, tyhle ty sportovců, no já, že? Kde? Vy tam je, no já by tam jezděl, ale... Kde mají tam aj chudí? Tamhle, ty vole, tam hrajou dospěláci, ty je tam nenechaj. No, ty právě, no, všichni hrajou na trávě, když se sem. Co? Mě to nevadí. Jo, kámo, já půjdu tohle. Tak co, to se zlou. Dobrý. Pivo už nestíneme. Vole, tak to.
Pravá, pravá. Pojďte k ním. Co si dělají srandu? Ty vole. Ty vole, granáta, ty vole. To je dobře, láska. Von, to je ono, vonku. Posuň hned. Už mu daj. Ale já měl zabrat Dímu, Vláďo, ne? Nemá s kým. Vláda! Vláďovi... Kombinuj, znova! Jo, škoda, dobrá myšlenka. Pojď ven! Pojď ven! Pojď, Adi! To byl výhod. Bosaj, tak kři jak svině. Ale ty není s vámi tamhle vzadu. Hle. Na kurňa. Hele, ale to byl obsah. Kuci, vole, to není váš ten vzadu, vole. Ty to tam neumíš bávat. Ono tam není vidět, chlapce, nic. A hlavně je jejich, ty vole. Ne, já říkám, že jako nemůže vidět přes to. Ale jak mohl vidět, vole, když byl o 4 kroky, vole, pravou, vole. Davide, pojď do zálohy. Ach. Ne, 3-1. No, teď by to bylo, no takže musí. Já by to měl, ale nebo měl. No, a teď si dá ruku. Já nevím. Poč to. To je to divný, jo. A jí neobtěžuj, to je moje manželka. Ty moje hrajem, prosím tě. To je na kartu, ale ještě jí obtěžuje. Tak byl to. Tady jenom máš na takovém části. Bum. Nevadí, pojď hrát. Obtěžovat a ty byl bude koukat po tobě, když tady koukal po hrát. Pojď jeď! Vracím. Jo, jsem tu. To je ona. Pěkná lopta, výborná! Daj mu! Pojď, strela! Ty vole, to já se pojebím dneska. Tam je nějaký magret. Jo, to tam mám. Kubo, 17! Jaká kamínka, Kuba, ty to vstupuješ? Nebej 3-1, ne, nepřepnul, vole. A vyjeď! Záda malý. Dojeď. Házej, David, Luky. 3 kroky do vzadu. Daj mu. Dobře, jaj!
Hej, tam ho tlačil. Co to ty tam? Já nevím, ale já bych měl být 10. Normálně je 20. Pomíče. Pěkná lopta. To není více rěta. Dobré. Aj škoda zase. Ty kokos. Ty vajču, mám dobrat vajču, ne, vole? Ne, mělo by to být 3-1, tak zařej. Ne, 3-1. Ne. David, David! Bez faulu, bez faulu. Hej, buď mi to říct, ne? Obsaď! Přijdeme! Přijdeme, dík si, pojď! Ale až si dáš malu, vole. No, no, no. Předtím taky tam to bylo, no. To bych mohl hrát sám, kuci. Jsi z té strany, vole. Ale dvakrát už to vypadalo, že? Hoďa! Já nevím, vole. Ale už to vzepnu, už to vzepnu, vole. Kuci, už to dali góla dalšího, koukej 3-1. Pojď! Vláďa, ne. Vláďa je pomalý. Je, no. Jako je takový dobrý, ale... To se vidíš, tomu to hodí, tomu to hodí na nohu, tomu to hodí na koule. To je takový... Hele, to... Gomenem! Uhle, vlastně. Pojď, pojď mu! Sám! Tak, dva! Na druhou! Vidíš, co šrfíš? Jsou tam furt pítlíkou, u nich je tam 8, ty vole, mi to bude. Chceme sám, ne, ty vole, tady je sám, ty vole, no. Zase to bude, z toho bude gol ještě, ty vole, ne, ty vole. To není možný, ty vole. Koukej na to, no. Ty vole, toto nie je normálne. Bodle, maj tam. No ještě, že tak. Ještě, že jsi neměl sílu, ale kdyby to tam nebyl bodle, no, jak to tam je, ty říkám. Druhá, dada! Hele, hele, on to udělal. Pojď mu, pojď mu, pojď mu! Pojď! Láďo! Nemůžu, no. Oj, súboj, hraj, súboj, hraj! Dokým mě píska, hraj! No. Dobře! Vystý. Já taky ručka. Hele, co je tam? Je tam. Ty vole, dobře gol mám. Brankar krásný. Dobře gol mám. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Tam to píči, hrám na to píči. Jo, vlastně jo. A vidíte, ty to budou kopat rou. Luky! Říkám, že je tam. Ale hezký gol má, to musí se uznat, tyvo, že fakt jako... Je ve zprávách, bude
Oši dlouhej! Boris na konec. To máme na to. Jo, jo, záznam. Budejte mu medaily, hele, já mám, kdyby si chtěl. Ale mu medaily. Můžeme. To bylo to hezky to chytnu. To se nezdá golma, ale asi to odkutá. Kolik já tam jde? Těžko říct, tamhle něco jiného už máme na stěpka. No říkám, o čtyři, no. Mladík, davaj. No počkej, ale dvakrát měli svačinu. Natáhneme. Ty vole. Máš. No to je. Nevádí, vrať. Ibo. Taky dvě kuci. No to je vodu, co to máte vodku, že jo? Ty tady napí pičo. Dvě líka tady, ty vole. Na hlavičku pojďte tam, ne? Ruka, ne? Bez faulu. Jaj, tato teraz na konci zapasí. To je ve vodě. Takže to je bez zvuku, viď? To mi zdá, že so zvukom, nevím. Vy budete poslouchat teda. Ne. Já to nebyl. Tam jsou parčíci, ne, dole? Tam jsou loďka tam je, ne? No tak uvidí. Na kozy. Ale kuci, nejděte mi po tom hřišti. Ne, to není vláda, to je Bendy. Dáš mi víc. A teď! Pojď ještě! Dobrá lopta. Ty kokso, tam my nemáme šťastě. Jezdíš na tom hřišti! Dobrý. Jezděte tady na tom. Ruka! Fů. Začalo bodlem. Tak když nevíš, tak bodlo letí. Dobře, čunky, do záda! Pojďme, ty vole, dobré, ten je čerstvý. Bílá. Já dám. Tak balon. Není tam. Já si první dojím. Tak kde je ten balon? Dobrý. Hej, škoda, že jsi zaklávat, aby byl můj zase. Dílo je pokud, ten byl až támhle vzadu, nikdo tam dneska říct. Je to každoročí. Mám mikudy pro tebe. No mám. Ani věž asi nezakupal vůbec. Jste zdrav. Já mi toho věžku nezavím. Dobré, zakončené. Jenom s tím. Dobrý.
Pojď tam! Když se nastrávají, vole, a nechci nevím, proč tam je. Pojď! Zasadu! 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 Fakt to vlastně všichni se zahráli, kromě Věši. Bí, strelaj, strelaj, dobrá! Pravá slova, jako. A pak ty vám měl tady bolet bolovat jen tak tak, a on byl rád, že jde tam. Úspěr, dvě minuty. A už koněc bude. Máme ještě gola jednoho, nějakýho. Dobrá lopta. Dobrá. No, brankár až dopredu. Čisto, čisto išiel. Ale oni mají tolik šancí, ty vole, ani na ní jednu nepromluvili. Pojď ven, pojď ven! Skiado! Pojď ven, nech ho tam! Jasné. A je škoda, že víš, jako mohu postavit místo na chvíli. Do prdele. Vela, vela tam. Nada, nada. Kdy to ty? Kdy to ty? Pojď tam, pojď tam. Luky. Já, já. Mám rád, gola ještě bych tam nebyla, ale... Hraj, hraj, doky mě píska, hraj. Luka. Jari, konec. Pepe. 3 minuty. Nastavuje. Po 2 minutách nastavování řekne 3 minuty. Já mám bílý, ale kouká jsem si pravil. Já taky střídám. Já říkám, Jinak jezdí, vole. Přesně tam, ale tady u něj ne. A Věška mi. Nevím, co čeká. Pojď, nevádí. Hezky, domů. Chci ten gol. Chci to písky, jdem domů. Pojď na večeři, fanouši. Kdo můžu hrát? Na klobásu do kabiny. Pojď tam, pojď tam! Já bych se teda vrátil, jestli já jsem se vrátil. Zadu máš, zadu máš.
Máj. 10! Ty prase! No, toto bolo čitateľné. Dobre zabojoval, super! Čo to, koľko nastavoval? 10 minút? Ne, 3 minúty. Som zdá viacej. Poď domů! Mama čeká! Konec. Běž tam, běž tam. Ty vole, on se zeptá vpravo, vole, pomezí, jestli to je rok. Já nevím, no. No. Tam jeden, tam je druhý, vpravo. A on si sundal. On si sundal tričko, vidíme ten reflexní des. No, beru. A jdeme. Tomu. No. Tak to bylo hlášené.